Jsem Petra Větrovská a starám se svým klientům o kampaně v AdWords a S-Clicku tak, aby jim vydělávali co nejvíc peněz. Milí přátelé, já bych vás chtěl přivítat u dalšího dílu našich rozhovorů na téma jak podnikají profesionálové. Mým dnešním hostem je moje kamarádka a PPC specialistka Petra Větrovská. Peťo, vítej. Díky, že jsi udělala čas a přišla k tomuhle rozhovoru. Já ti možná trošku představím. Peťa je v podstatě etablovaná v Česku jako v podstatě top of the mind expertka na PPC. Zaměřuje se na vlastně reklamu ve vyhledávačích. Primárně předpokládám, že asi děláš Google AdWords. A děláš i S-Click? Dělám AdWords a S-Click a to je všechno. Takže Peťo, abych se tě možná nejdřív zeptal, jak jsi vlastně se dostala na volnou nohu vůbec? Jaký je tvůj příběh vlastně jako profesionálky? Na volnou nohu jsem se dostala, je to asi něco přes 3 roky. Pracovala jsem dlouhou dobu v agenturách a pak už jsem jako potřebovala nějakou změnu, chtěla jsem jít jako jinam, nevěděla jsem kam. Vlastně jsem neplánovala, že půjdu na volnou nohu, nebylo to jako, že bych si řekla, končím v agentuře a jdu na volnou nohu, ale vlastně jsem dlouho nevěděla, co budu dělat. Mm-hmm. Bylo to těžké, protože jsem byla vlastně v jedničce na trhu, takže... To byla H1. Byla jsem v H1, takže jakoby v tu dobu jako nemáš kam jít z H1. Prostě nepůjdeš do další agentury, která třeba v té době 2, 3 na trhu. Takže byla samozřejmě možnost jít jakoby na stranu nějakého klienta, byly prostě další možnosti, ale tak nějak začaly chodit ty nabídky, jak jsem se uvolnila vlastně z toho pracovního poměru, tak jsem zjistila, že mi vlastně se žádná nelíbí a že to dělat nechci. A až potom za nějakou dobu, za pár měsíců jsem zjistila, že vlastně chci dělat PPCčka, chci dělat sama a chci dělat po svým. Já se tě možná zeptám, ono vlastně potom, někdy potom roce 2008, mám pocit, že jako nastal hodně takový exodus jako lidí z agentur právě na volnou nohu, hodně lidí, kteří jako byli tví vrstevníci vlastně v té agentuře, tak dneska jsou na volné noze lidi jako Martin Matějka, Lukáš Pítra, Pavel Unger a další. Vy jste vlastně spolu měli i ten projekt Markeťáko v Praze. Co tebe osobně jakoby nevyhovovalo vlastně na té práci v té agentuře? Jestli tam byly nějaké jakoby faktory, které, jestli to byla nějaká čistě únava, nebo jestli tam byly nějaké věci, byla které... to únava, já jsem vlastně byla těsně před vyhořením asi. A bylo to tím, že už jsem tam byla dlouho, už ta agentura byla hodně velká, takže už ten můj vliv na to, co tam můžu změnit, byl menší a zároveň se jakoby s tím, že už jsem byla unavená, tak se snižovala ta chuť něco měnit, takže to bylo takový složitější, až jsem vlastně zjistila, že mě to nebaví. Jo. Když vlastně jsi dělala v té agentuře, jakou jsi měla třeba svobodu třeba určovat si pracovní dobu, nebo jakou jsi měla volnost třeba jako při takovéhle práci? Já jsem měla velmi velkou volnost. Já jsem byla člověk, který tam, jednak jsem, když jsem nastupovala do H1, tak jsem byla člověk, který tam vlastně celý to PPC oddělení řídil. Takže jsem hodně určovala nejenom směr, nejenom svůj pracovní čas, ale určovala jsem i směr toho týmu a to, co tam budeme dělat, to, co tam nebudeme dělat. Takže ten vliv byl velký. Potom, když došlo k akvizici a ta firma se hodně zvětšila a zkomplikovala vlastně, tak samozřejmě to začalo být složitější a ten můj vliv tam nebyl. Ale tu pozici v té firmě jsem měla docela jako volnou. Ne, že bych si tam mohla dělat, co chci, ale, jasně, ale jasně, chápu, no. Nebylo to. Takže zkrátka jako nebylo u tebe jako to, co je u některých zaměstnanců, kteří odchází na volnou nohu, že chcou hlavně tu volnost, protože tu už si částečně asi měla. A jak, takže vlastně přišlo nějaké období, kdy si jako uvažovala o dalších možnostech a kdy bylo to rozhodnutí, kdy se zrodla, tak já teda vlastně můžu být na té volné noze a obsluhovat nějaké ty klienty. Jako zapůsobil na tebe třeba někdo nebo... Ne, mě to trvalo docela dlouho, já jsem odcházela asi rok z té agentury. A když jsem odešla, tak jsem vlastně fakt nevěděla, kam půjdu a tenkrát jsem se přidala k nějakému startupu a říkala jsem si, že je to dobrý, že budu budovat jakoby něco svýho, ale úplně mě to nechytlo právě. A vznikalo to postupně tak, že prostě po mně pořád někdo něco PPCčkovýho chtěl a mě to nejdřív trošku rozčilovalo, protože jsem si říkala, já už teda přece chci dělat vlastně něco jiného. A pak jsem zjistila, že mi to PPCčka strašně chybí. A v tu ránu vlastně jsem si říkala, no tak
teď už jsem začala něco dělat, pak jsem začala někde školit někoho prostě. A kdo ti na začátku poradil s takovýma věcma, jako je třeba cenotvorba nebo tak, protože přece jenom, když jsi v té agentuře, tak jako je nastavený nějaký kontext, že prostě možná si ani nejednala tolik o jakoby rozsahu těch kontraktů nebo tak, ale najednou jsi byla vlastně sama za sebe, musela si stanovit cenu, tak jako jak pamatuješ ještě, jak jsi jako tady tohleto řešila? Asi nikdo, já jsem tenkrát vlastně si myslím, že jsem ani žádný freelancer moc neznala, takže jsem tak jako do toho nějak spadla. Cenu, to vím, to jsem si říkala, no tak H1 měla takovouhle hodinovku, tak já jsem ten asi nejdražší člověk, co tam pracoval, tak bych si asi neměla říct míň. A myslím, že jsem to určila nějak jako, že to bylo H1 plus 100 nebo něco takového. to je dobrý vzorec, H1 plus 100. Tak, jaké vlastně, kdyby zrekapitulovala třeba ten první rok, no obecně, když člověk začíná podnikat, tak se říká, že první rok, dva je nejtěžší, že tam vlastně člověk jako najednou čelí jako poměrně velké nejistotě, je tam poměrně dost věcí, které musí vyřešit a neví třeba někdy úplně jak. Vzpomínáš si, co bylo třeba jako největší výzva vlastně v tom úvodním období, co vlastně si musela ty sama vyřešit, překonat? Jo, pro mě to bylo to množství času. Já jsem nebyla zvyklá, já jsem měla v agentuře poměrně dost práce, ty poslední měsíce už třeba ne, ale předtím jsem byla zvyklá, že jsem byla dost dlouho workaholic poměrně, takže jsem pracovala od rána do večera, večera jsem přišla domů a dál jsem pracovala. A jak jsem přišla na tu volnou nohu, tak jsem najednou měla celý ten den jakoby volný čas, ale potřebovala jsem odpracovat třeba 3-4 hodiny. A mě se ty 3-4 hodiny byly schopný roztáhnout jako na celý ten den, i do víkendu a všecko. A z toho jsem byla jakoby hrozně nešťastná, že vlastně jakoby mám spoustu volného času, ale nemám ho. Jakože jsem si ho neušetřila pro sebe. Vlastně. Takže pro tebe bylo jako tou výzvou jako dojít zase zpětně k nějaké disciplíně, ať jako skoncentruješ ten čas. Jo. Jo. To je zajímavé, jak se ti to třeba daří dneska? Jako kolik toho koncentrovaného času třeba pracuješ denně, máš třeba nějakou část dne, kdy víš, že jsi vrcholně produktivní a snažíš se to dělat, nebo jako jaký je tvůj postoj k tomu dneska? Můj postoj je docela náhodný, že vlastně nemám žádnou část dne, kdy vím, že jsem produktivní. Nejčastěji je to samozřejmě ráno, asi jako u každého, ale nemám to úplně vyhraněný. Dneska už funguje, takže mám volný víkendy a mám volný večery. To znamená, že rozhodně si tam nenaplánuju žádnou práci. Občas se mi stane, že mě prostě chytne v neděli rapl a chci strašně pracovat, tak jako pracuju, to mi nevadí. Ale jako nemám tam nic, že bych musela, že bych se jakoby kazila ten pocit o víkendu z toho, že musím pracovat. A jakoby hrozně pracuju právě podle aktuální nálady, to znamená, že si prostě řeknu, dneska to půjde a pracuju a makám hnedka od rána. A někdy si říkám, dneska to bude složitější. a prostě zajdu si na snídani a pak teprve se třeba pustím do té práce, až když jsem trošku jako spokojenější. Takže máš prostě, snažíš se udržovat jako s nějakou pohodu a když máš pocit, že máš ten biorytmus nastavený na to, abys pracoval, tak se snažíš udělat té práce co nejvíc, jo? Nesnažím se to zlomit, protože fakt jako někdy to mám a když ta nálada na to není, tak nad tím můžu sedět půl dne a je to škoda, tak je lepší se jít někam projít nebo cokoliv se zabavit a pak to udělat. My jsme spolu vlastně byli na několika nomadských dovolených, jako v podstatě digitální nomadství pro ty, kteří to neznají, je v podstatě takový koncept nebo taková idea, že vlastně nezávislý profesionál může vzít tu práci a jít pracovat kdekoliv ve světě. My jezdíme dost po Evropě, ty jezdíš právě hodně i tu Asii. Takže jak třeba hodnotíš tady tuhle tu stránku toho svého podnikání, protože ty cestuješ fakt hodně vlastně s tou prací. Je to vlastně ta nejlepší věc, která tě v tom podnikání potkala na volné noze? Je to skvělý. Tohle je fakt jakože super na tom, že můžu prostě vyrazit a můžu někde pracovat. A často je to tak, že vlastně tam mám lepší to flow, než mám v Praze. Hmm. Protože prostě je tam spoustu zážitků, jsem tam ještě šťastnější, nevím, jestli to jde. a je to prostě jako, je to jednodušší. No, tak to je skvělý. A co je nejlepší země, kterou si jakoby takhle pro to digitální nomádství pro sebe objevila? Teda pomím Evropu, protože Evropa je jako hodně specifická a to jako jasný, že když si člověk zajede třeba do Francie nebo tak, takže to je zážitek. Ale mimo Evropu, ty méně známe. Já zase jako bych možná ani neřekla, že jsem ten typický nomád, protože já zase spíš jako víc cestu, než že bych někde se upíchla na 3 měsíce. Jo? Že teď jsem byla 3 měsíce a vlastně jsem byla v 5 zemích. Mm. Takže jako radši to procestu a tím pádem jakoby tam nemám takový ten klasický, že si tam 2 měsíce žiju už
na jednom místě třeba nebo tak. Ale mně to přijde všechno hrozně krásný. Jako. Teď jsem byla třeba na Filipínách a tam to bylo jako boží. Hmm. A na Bali tam už je to takový, jako, že je tam spoustu Čechů, je to tam skoro jako v Praze, jako normálně v Praze, protože prostě kdykoliv potkáš někoho, s kým si můžeš pokecat v rodný řeči. A je to tam poměrně připravený dost jakoby na ten styl života. Co je tvoje nomádská výbava? Jako co takhle bereš na takovou pracovní cestu? Jako co balíš? kromě oblečení. kromě oblečení, prostě co notebook, nebo máš nějaký, já nevím, máš nějaký oblíbený gadgety, který beru notebook, nabíječku, náhradní zdroj, telefon a foťák. Mm. A to je asi všechno. A co třeba věci, jako je konektivita, tak jako je to pro tebe někde problém jakoby vyřešit to, abys na tom místě mohla jakoby si zajistit ten pracovní prostor? Plánuješ to třeba někdo dopředu, jako zjišťuješ? Jako plánuju to hodně dopředu, vždycky si udělám takový třeba to-do list do letadla. Protože a v letadle jsem zjistila, že jsem vlastně úplně nejefektivnější, protože tam nemáš co jiného bys dělal, než tu práci. A vlastně já přesto, že jako moje práce je 100% online, tak spousta těch věcí se dá udělat offline. Jo, jednak mám AdWords editor, který je offline, takže ty kampaně můžu připravovat offline. A jednak prostě nějaký plánování strategií, vymýšlení věcí, příprava těch věcí, to všechno se dá udělat offline. Takže já mám vždycky samozřejmě se snažím hledat místa, kde ten internet je skvělý. A většinou jsem s tím neměla problémy, trochu na Filipínách to bylo těžší, ale většinou je to skvělý. Ale mám zároveň jakoby připravený seznam věcí, co budu dělat, když nastane problém, tak můžu dělat něco jiného. A nikdy právě jakoby a speciálně na těch cestách se snažím nedostat se do situace, kdybych byla těsně před deadlinem. Jo, že bych jako že by tě to tlačilo něco do nějakých stresových. Jasně. Změnilo to nějak tvůj způsob práce, jakoby třeba ve smyslu, já nevím, ve vztahu ke klientům nebo ve stylu toho, co děláš, jakoby má to vůbec nějaký dopad jako na tu pracovní stránku toho života, vlastně tady tohle? Nebo je to prostě dneska natolik jako, nebo se cítíš natolik být světoobčanem, že prakticky kdekoliv jako se cítíš jako doma, pokud do tu práci jako, jo, že jeden z těch častých předsudků vůči tomu nomádství a podle mě nepříliš opodstatněný je ten, že to jako nějak zásadně jako narušuje morálku pracovní a tak. Takže jako jak to vnímáš ty? Má to nějaký dopad nebo nemá? Tohle to není problém. Já to mám přesně naopak vlastně. Mě to jako tu morálku pracovní zvyšuje poměrně dost. Ale spíš bojuju právě s tím předsudkem. Protože jako fakt musím být opatrná na to, že ten klient, jakože si to myslí všichni mý kamarádi, to je jedno. Jakože si myslí, že jedu na dovolenou, to ať si myslí. Ale když se jako začne klient myslet, že jsem někde v zahraničí a proto jsem mu neodpověděla na e-mail, takže jako speciálně v tom zahraničí si fakt dávám pozor, aby moje odpovědní doba a všechny tyhle ty věci byly co nejlepší. Protože tam to fakt jako reálně je vidět, že jsi profík prostě. A taky ne vždycky se zadaří, no, že jo? Ale jasně. Když se podívám na tu tvoji práci, ty vlastně máš blog vietrovka.cz, máš teďka si spustila vlastně nedávno osvětový blog zaklik.cz. Jaký máš ohlas třeba na tenhle ten web, který vlastně je jako určený spíše pro začátečníky, kteří si chtějí vlastně PPC kampaně jako v základním rozsahu spouštět sami, tak jako, jak to rekapituluješ třeba tady? Ohlasy jsou dobrý, jakože mi fakt píšou a i poměrně často na můj vkus lidi, jako, a že mi vlastně jakoby nic nechtějí, nic nepotřebují a jenom mi chtějí oznámit, že to celý přečetli a že jim to hrozně pomohlo jakoby v problému, který řešili, nebo v nalezení práce, nebo něco a to, jako, to je přesně ta věc, která tě jakoby vystřelí a pomůže ti prostě být šťastnější z toho, co děláš. Já se teda možná zeptám i trošku technicky. Já když jako nahlídnu, já vím, že teda AdWords teďka buď plánuje, nebo už spustil nějaký velký redesign, už je to venku, plánuje. Nebo ještě plánuje. Jako když já se podívám do toho AdWords systému, tak mám pocit, že i když jako jsem jako dost v IT zdatný, že prostě to rozhraní je fakt brutálně komplikované. Myslíš si, že teda je reálný pro člověka, který je freelancer, chce podpořit třeba nějaký svůj projekt web, jakoby PPCčkem, že je pro něho reálný si ty kampaně dobře nastavit sám? Záleží na tom, kolik tomu chce věnovat času, že jo. Jako
v podstatě PPCčka nejsou zas až tak nic složitýho pro svoje vlastní kampaně, je to i poměrně jednoduchý, samozřejmě asi nejen tak někdo jako začáteční dokáže pak vytvořit kampaně pro velký e-shop, třeba no, tam těch možností je tam daleko chápu, víc, to úplně ale, mimo, jako. Ale normální jako klasický člověk, který prodává vlastně jednu službu, si myslím, a jako má nějaký selský rozum, tak se to dá zvládnout. Jo, aha, okay. Ale jako těch věcí je tam fakt hodně, těch, nejenom, že to rozhraní je složitý, ale těch funkcí, které se dají využít a díky kterým to pak třeba může být levnější, tak je tam hodně, no. A co bys doporučila? Doporučila bys zkusit ze začátku, třeba když je to český produkt, česká služba, spíš ten S-Click nebo AdWords? Rule of thumb prostě, tam, co, jakoby to překlopení AdWords S-Click je otázka jako pár vteřin nebo pár minut. Samozřejmě jako jsou tam jiný uživatelé, jiný typ zákazníků, takže se ta reklama samozřejmě dá přizpůsobit a dělá se to, že ta reklama je vlastně přizpůsobená zákazníkům na Seznamu a zákazníkům na Google. Ale to přehození jako takový je jednoduchý a vždycky je lepší jako mít obě ty místa postižený. Samozřejmě pokud neděláš v oboru, který je vysloveně tak strašně technický, že prostě na Seznamu to nikdo nehledá. Mm. Ještě se možná zeptám na jednu věc, takovou taky techničtější, která mě zajímá. Když vlastně člověk cílí PPCčka na Facebooku, tak Facebook, pokud vím, nakupuje prostě data externích data brokerů, dokáže párovat vlastně to chování těch nebo ty účty vlastně s chováním zákazníků mimo, to znamená nákupní vzorce a tak dál. Dělá tady tohleto i Google, vlastně zapojuje on nějaké jakoby nevlastní zdroje do toho cílení, nebo ne? Teď nevím přesně, jak to myslí. Google nakupuje inventory jakoby od jiných firm. Takže, jako data v podstatě takže, o těch uživatelích. V tomhle směru, jo. Mm. A samozřejmě o těch uživatelích má informace asi, nevím, jak bych to porovnala s tím Facebookem, ale řekla bych, že poměrně větší, protože ví, co ty lidi hledají, ví, na jaký stránky ty lidi chodí, prostě ví o nás de facto všechno. Takže. Dobrá, děkuji za upřesnění. Dál by mě zajímalo, jak vypadá tvůj ideální klient? Kdo je tvůj ideální klient? Pro koho pracuješ? Můj ideální klient je e-shop. Je to e-shop s více produktama, já nevím, řádově tisíce až desetitisíce produktů, který utrácí řádově stovky tisíc v kampaních. A je to člověk, který je, nebo na straně toho klienta mám člověka, který tomu oboru rozumí, tomu online rozumí, mě bere jako experta. A nebere mě jako boha, který zařídí všechno, ale prostě důvěřuje mi a věří tomu, že tu práci dělám dobře a zároveň tomu jakoby rozumí, takže mi dokáže občas nastřelit taky nějaký nápad a dokáže se se mnou o tom bavit a to, ale jakoby nechává to vlastně na mě. Kolik času ti třeba takový klient zabere týdně nebo měsíčně, jestli to teda faktuješ měsíčně třeba? Nebo... Jako, jak který, ale jsou to řádově nízký desítky hodin na klienta. Mm-hmm. Jak naceňuješ své služby? Platí tě za Monday, za hodinu, nebo jak to zbude? Já už vlastně dneska nemám de facto hodinovku. Mám klienty buď, paušál, který platí paušál, anebo platí výkonnostní odměnu. Mm-hmm. To znamená, jakoby podle toho, jak se daří, tak se daří i mně. Jo. Jaký je poměr té výkonnostní složky v té odměně? 100%. Wow. Ale zase to jako je nastavený, takže dneska už bych musela jako neudělat nic, abych... Jasně, chápu. Jaký, jako pro nějakou představu, jaká je platba třeba měsíční toho klienta vlastně za tvoji práci, jestli to můžeš přiblížit? Asi ne. Dobrá, tak pojďme dál. Když... Kolik máš klientů, se tě zeptám? Mám 5. Takže vlastně přepínáš, máš to třeba v nějakých blocích, řekněme, že děláš za den jakoby více těch klientských prací, nebo jak rozděluješ ten čas? Jak kdy, podle toho, co potřebuju udělat, ale občas je to takový, jakože, já nevím, nasazeme třeba novou funkci. Jakože AdWords spustí novou funkci, tak si na to dám prostě celý den, že to udělám prostě pro všechny klienty. A někdy zase naopak mám prostě jakože dneska se budu snažit zlepšovat tady tomu klientovi jeho kampaně a to. Takže je to různý, je to podle toho, co vlastně potřebuji dělat. I samozřejmě mám některý z těch klientů jsou dost menší, takže jakoby
ten čas není tak velký. Když se podívám, děkuji za odpověď, když se podívám na lidi, co dělají třeba sociální sítě, tak jako hodně těch expertů vlastně na tvojí úrovni odborné se snaží toho klienta poměrně dost edukovat, aby on případně mohl si ty, ten Facebook nebo ty sociální sítě dělat sám. Jako do jaké míry se snažíš třeba i ty sama jakoby vést ty klienty jako k nějaké větší samostatnosti, nebo děláš třeba školení, nebo snažíš se tam jakoby zaučit si nějakou pomocnou pravou ruku, která to časem převezme, nebo jaká je ta strategie dlouhodobější při tom? Já se snažím ty klienty jako trošku vzdělávat nebo vysvětlovat jim spíš ty věci, co dělám, aby jako rozuměli, co, proč to děláme a jaký to má přínos a tak. Ale zároveň vlastně není nikdy mým cílem to, aby se to ten klient naučil a dělal si to sám. Ne protože bych přišla o práci, ale protože mám vlastně takový klienty, u kterých je to nereálný, kteří si mě najímají mimo jiné, protože prostě to nebudou dělat sami. Jasně. Jo, protože mají jako hromadu práce, starají se o veškerý marketing a jenom to jakoby manažujou. A mě tam mají jakoby tu jednu složku, která zajišťuje ty PPCčka. Super, děkuji za odpověď. Peťo, ještě poslední otázka, co bych se tě zeptal. Ty prostě si člověk jako s naprosto výjimečným jako brandem v tom oboru. Prostě fakt asi v Česku není nikdo, kdo dělá PPCčko a neznal by tě. Kdybys měla říct úplně na závěr, co podle tebe je ta hlavní věc, která vlastně způsobila, že fakt ty známa v tom oboru? Co ty jako zpětně hodnotíš jako, jako zásadní? Že jsem začala psát blog. A začala jsem psát v době, kdy to nikdo nepsal, kdy tady nic takového nebylo a měla jsem štěstí, vystřelila jsem to poměrně jako dobrým článkem, že se vlastně jakoby začal sdílet, začalo to lidi zajímat a pak jsem psala další články, tenkrát jsem ještě psala. A prostě lidi se se mnou tak nějak jako seznámili, pak jsem napsala takový ten článek, si nepamatuju, praktický něco. A to hrozně moc lidí četlo a hrozně moc lidem to pomohlo, i když to bylo strašně jednoduché a mělo to ve výsledku jenom asi 5 dílů, tak to ty lidi strašně ocenili a prostě... Peťo, moc díky, že jsi s náma podělila o své zkušenosti jako a vůbec jako o zkušenosti s cestováním a tak a přeju ti, ať můžeš co nejdýl vlastně dělat tuhle tu práci, kterou evidentně miluješ a mít to spojené vlastně s těmihle zážitky, takže ještě jednou díky. Já děkuju taky. Díky. Ahoj.